Exekutor prodá zabavené věci, včetně i nemovitosti pod cenou a nejlépe svým známým. Velmi častý mýtus. Opět jsme o tom už hovořili. Prodej věcí pod cenou není v podstatě možný, protože třeba u nemovitostí na stanovení ceny používám znalce, tedy znalec mi stanoví tu cenu a zákon potom dál obsahuje pravidla, jak s tou cenou nakládat. Takže rozhodně to není tak, že by exekutor stanovoval cenu, Mhm. jaká se líbí jemu nebo nedej bože jeho známým nebo někomu, ale vždycky stanovuje tu cenu v souladu s nějakými pravidly. Takže to možné není. A prodej známým, mluvili jsme o portálu dražeb, o elektronických dražbách a pokud používá tyto moderní elektronické prostředky, tak tam žádná známost absolutně nehraje žádnou roli.